Já vás zdravím u další Eviko Zvíře otázky a dneska jsem se ptala, nebo dneska dnešní otázka je pan Vlastimil Harabes. To si taky strašně vážím, že s ním mám otázku. A vlastně pan Harabes je herec, tanečník, choreograf, solista vlastně baletu Národního divadla. Je to ex-manžel Hany Zagorové a vlastně dostal talii za celoživotní taneční mistrovství. Jo, prostě nějaký, třeba nějaký film, kde jako hodně byste, tak byla, myslím, Pana a netvor, v Boléru hrál, jakoby i pak má nějaký různý malý role, a jinak já jsem se s ním setkal už asi třikrát a po každý prostě byl strašně příjemný, fajn, na nic si nehraje, prostě úžasný, úžasný človíček. Já mu taky děkuju za otázku a pojďte se podívat, co nám vlastně prozradil. Já vás zdravím u další Evikovo zvídavé otázky a dneska je tady s námi pan Vlastimil Harabes. Dobrý večer. Dobrý večer. A tady nechci vidět, tak musíme takhle. Dobrý tak večer. Tak já vás hrozně zdravím. Budete určitě na Tálii. Ano, ano. A já se vás chci jenom zeptat na takovou zvídavou otázku. Když vás lidi na ulici potkají a osloví, jestli byste s váma nemohli vyfotit, nebo abyste se jim podepsali, jak vy na to reagujete? No tak spíš je to o těch fotkách, že jo, protože dneska každý má aparát, takže se chce vyfotit a samozřejmě jako vždycky souhlasím. Nevadí vám. Ne, vůbec mi to nevadí. Já mohu potvrdit, že už se mi to stalo taky, že vždycky jsem uspěla dvakrát. A my vám teda přejeme krásný večer, nebudeme vás držet, moc děkujeme, mějte se krásně a vy se těšte zase na další Evíkovou otázku. Tak, ahoj. Děkujeme.